Tak, dobré ráno, vážení a milí, myslím, že můžeme začít. Prosím, abyste se usadili. Vítám vás dnes už na středeční přednášce. Už se ocitáme pomalu v té druhé polovině festivalu, když to vezmeme od soboty, tak už jsme. Doufám, že vás nepostihla žádná krize. Počasí nám zase začalo možná přát. A dnes mám radost, že uvedu přednášku někoho, koho velká většina z vás opravdu zná, protože Jan Bílek je jedním z dobrých duchů tohoto festivalu. Je všude, je v přípravném výboru a Šrámková sobotka patří i mezi jeho badatelské zájmy a dostal ji do vínku z rodiny, jak víte, ale dneska se seznámíme s dalším velkým badatelským zájmem doktora Jana Bílka a to je téma Karla Čapka a různých souvislostí jeho tvorby, jeho života a tím největším tématem, které teď se ukazuje, které je předmětem jeho nejnovější knihy, jsou Čapkovi pátečníci. My asi o pátečnících víme, že to byla skupina prvorepublikových intelektuálů, které Karel Čapek kolem sebe združoval, že mezi ně chodil T.G. Masaryk. Možná bychom dva, tři z toho okruhu dali dohromady, ale víc asi ne. Dnes se tedy o Čapkových pátečnících dovíme víc a dovíme se také, jak je to s tím stínem téhleté skupiny, proč ho vyhledali, jak to celé bylo. Takže dnes se dovíme tyhle ty věci od Jana Bílka. Jan Bílek, jak se můžete dočíst v těch festivalových materiálech, je historik, archivář, učitel vysokoškolský, působí dnes, nebo už vlastně mnoho let na Univerzitě v Hradci Králové a dnes tedy nám představí svoje Čapkovy pátečníky. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji, že jste přišli a děkuji Irence za uvedení. Co víme o Čapkových pátečnících? Nejsou oni náhodou také tak trochu ve stínu? V jakém stínu? Když jsme o tom debatovali, tak Irena říkala, v jakém stínu, když tam chodil Masaryk. Ale já se domnívám, že dnes spolu několik těch stínů odhalíme. Prvním stínem je ten stín historického pohledu. To, co si nenasvětlíme, to, co historik přes svoji osobnost nezdělí, tak zapadne. A u pátečníků tomu, domnívám se, bylo obdobně. Co kdo z intelektuální veřejnosti o pátečnících vlastně ví? Tak přibližně to, co shrnula Irena, to, co je v obecném povědomí. V té odborné literatuře se totiž do nekonečna opakují přibližně 3-4 stejné věty se stejnými chybami, jak to bývá. A pátečníkům to historické zpracování, ten podrobný vhled na tento fenomén chyběl. Tím se také dostávali do stínu. Když si prolistujete novější syntézy, ať dějepisné nebo literární, tak
to jen doloží má slova. Takovým základem by asi měly být učebnice. A v nich, ku podivu, jak v které, v některých, hlavně dějepisných, o pátečnících bylo, v literárních se ani ten pojem pátečníci nevyskytoval a obdobné je to u těch velkých syntéz. Zase v dějinách české literatury není termín pátečníci použit. V té nové syntéze z českých Budějovic naopak pár řádků mají, ale je to přesně ten typ toho všeobecného výkladu, který se neopírá o nějaké hlubší poznání. V literární kronice první republiky zmíněni třeba jsou. V dějepisných syntézách zase jak kdo, pan profesor Kárník ve své velké syntéze o dějinách českých zemí zmiňuje několikrát, ale samozřejmě to stojí na okraji toho třísvazkového díla. A někdy zase odborníci upadli bez těch hlubších vhledů do nástrah, které jim třeba připravili už sami aktéři. Když vzpomínali na pátečníky, tak samozřejmě každý z těch aktérů reflektoval také to, v jakém momentu na ně vzpomíná. A při tom historickém českém vývoji přišlo také na to, že v určitý moment v 50. letech přece nebylo vhodné vzpomínat na to, že jsem byl příslušníkem této skupiny, respektive bylo třeba to marginalizovat. Takže doktor Kautmann například vlastně interpretuje pátečníky podle těchto dodatečných vzpomínek, že to nebylo nic extra významného, tak jak to podával Mukařovský, který mezi ně chodil v 50. letech. Ale to je přece obraná pozice. Těm pátečníkům chybělo to hluboké historické zpracování. Ono to s ním totiž není vůbec jednoduché. Tady nemůžeme vzít tři knihy a pracovat s nějakými prameny a zvažovat a nově interpretovat. Těch pramenů totiž máme velice málo. Byla to soukromá akce, na které neseděla žádná zapisovatelka, nepopisovala, co se dělo. Byla to soukromá akce, kterou navštěvovalo sice hodně spisovatelů, ale v těch velkých dějinách českého 20. století mnozí z nich nestačili napsat ani memoáry. Takže jsou to opravdu střípky, které vybíráme z různých typů pramenů. A za příklad bych pro vás, jako pro odbornější publikum, uvedl třeba práci s edicí korespondence Františka Langra. To jsou tři svazky Langrových spisů, bohužel bez rejstříku, nevím, jak se to mohlo podařit, že tyto tři svazky nemají rejstřík, ale alespoň mě to přinutilo přečíst všech těch asi 1000 dopisů. A když to převedu na procenta, tak pro pátečníky z toho bylo možno vytěžit procento 1. 5 dopisů. A takhle to je s těmi prameny napříč, čeho se člověk dotkne, takhle to vypadá. Je u toho ohromný odpad. Moje žena vždycky říká, že napsala 3 strany a já 3 věty. No, tak takhle to je asi s těmi prameny. A to samozřejmě komplikovalo uchopení toho tématu, protože to téma tady samozřejmě desetiletí a desetiletí leží. Proč se ho někdo neujal? Já jsem z pátečníky rostl v podstatě od dětství z mnoha vlivů, a jedním z nich určitě byl i pořad, který tady na Šrámkově Sobotce dělal Vlastimil Fišar a ten tam dělal Masaryka, byly to hovory z TGM a další takové podněty. Takže kdo byli pátečníci, co byli pátečníci a jak odhadíme tento historický stín, který na tom tématu leží. Co si vy
vybavíte, když se řekne pátečníci? Bude to těch pár řádků, které se dají vyčíst na Wikipedii, kde to heslo opravdu není příliš velké. V tom obecném povědomí bude patrně to, že to byli ti, co se scházeli u Čapka za první republiky a chodil tam Masaryk. To bude asi tak to gro toho povědomí. A co nám ho vlastně pomáhá formovat, když nemáme ani tu odbornou literaturu, protože pátečníkům se z části věnovala jedna monografie o silvestrovské aféře, konala se jedna konference, pan docent Gilk si vzpomene, když jsme byli před více než 20 lety v Rychnově, vyšel z toho pěkný sborník a to jsou věci po roce 89, začátek 90. let a po přelomu tisíciletí a potom jeden článek z konce 80. let a to je všechno. Takže do toho povědomí pronikají jinými způsoby a hlavně po roce 89. Před nimi z toho živého povědomí první republiky a jejich současníků. A dnes, domnívám se, můžete sledovat spolu se mnou, je to prostřednictvím umění. Až sám si kladu otázku, že to nebude jenom náhoda, ale nějaký hlubší důvod, pro který úplně nenacházím ještě vysvětlení, že v posledních 10-15 letech jste, možná i někteří z vás, navštívili nějaké divadelní představení, kde pátečníci vystupovali. Myslím, že to začalo v roce 2010 ve studiu Y, kde Schmidt inscenoval hru T.G. Masaryk v kostce a kde tím typickým ypsilonovským způsobem také byli zmíněni spíš takovým výčtem někteří pátečníci. Na to navázala hra Františákova, inscenovaná v Klicperově divadle Věc Čapek. Když tady před několika lety doktor Čech Františáka přivezl, tak jsem se ho ptal, proč se mu ta hra nepovedla. A on sebekriticky přiznal, že tam nehrály všechny ty okolnosti dokonale. Tam také pátečníci dostali scénu, která však byla taková naprosto matoucí. Jakési balá byly kolem prezidenta, do kterého se ještě pronul Gottwald a bylo to takové nesrozumitelné. Myslím, že to nemohlo oslovit ani mládež tou scénickou akcí, ani ti, kdo o tom aspoň trochu něco vědí, zase těmi faktickými rozpory a ta hra, že se příliš nepovedla, kde byla také ta scéna s pátečníky. Ale co se podle mého názoru povedlo, byl ten Čapek v rokoku. Předpokládám, že jste ho někteří mohli vidět a Mašková s Kekem udělali tu druhou, nebo ta 30. léta, na kterých hru vystavěli a v nich asi 5 pátečníků to jeviště navštěvuje velice často. Je tam několik těch výjevů z pátečníky a tuto hru ještě nedávno uvádělo divadlo Mana a domnívám se, že ji doposud zase na tom, nebo už zase na tom repertoáru mají, takže vřele vám doporučuji. A když jsme na Sobotce, musím zmínit také hru podle Olgy Scheinflugové a jejího českého románu, tohoto zásadního díla, které si vzal Radovan Lipus s Vedralem na Vinohrady do té jejich trilogie a které mělo symbolizovat tu první polovinu 20. století. A pokud jste tuto hru pro velký jevištní dům v režii schopného inscenátora Radovana Lipuse a dobrého autora Vedrala viděli, tak opět je tam několik, tuším 2-3 výstupy, ve kterých pátečníci hrají svoji roli v takovém větším hojném počtu, byť myslím, že tam nejsou na rozdíl třeba od toho rokoka jmenování. Takže vidíte, že v posledních 10-15 letech je o
je o to téma nějaký niterný zájem v tvůrčích kruzích. Uzavírá to herec Ypsilonky Vacek, který v divadle Na Jezerce uvedl hru o Čapkovi, tuším, nebo tak nějak se to jmenuje, nebo Karel Čapek, a zase v ní vystupují pochopitelně pátečníci, je tam jeden z těch výjevů takto udělán. Mimo jiné je tam také výjev tady od nás ze Sobotky, kdy se Čapek prochází se Šrámkem pod Humprechtem, takže opět doporučuji tu hru vidět. Nevím, jestli ještě vlastně Na Jizerce uvádějí, ale bylo to takové pokovidové uvedení, myslím, nebo mezikovidové, že to napsal v té době. Kde se bere zájem tady té generace dotknout se toho tématu? Je to patrně něco, co v nás těch padesátnících víš jako leželo a teď při nějaké chvilce usebrání a nebo v momentu, kdy je k tomu jiná vhodná příležitost, se chopili toho tématu. Ale kdo navštěvuje divadlo? My. Ale co v té veřejnosti? A tady bych si tipl, že se shodneme na tom, že by pátečníci byli na filmové plátno uvedení dvakrát, jednou v hře o Vančurovi, tak je tady ten skvělý film Skalského o Čapkovi, Člověk proti zkáze z roku 1989, který režisér připravoval s větším týmem v druhé polovině 80. let, v takové té vhodné době, kdy se už leco smohlo, respektive šlo hodně prosadit, a ještě na to byly peníze, které zase jindy chybí. Takže ten film velmi dobře, myslím, zarezonoval v roce 89, ale zároveň se ztratil v té polistopadové situaci. Podle těchto obrazů myslím, že česká veřejnost, aspoň ta, která něco tuší, má udělánu představu o Čapkových pátečnících. A já myslím, že bychom se mohli na ten vjem podívat. Ale to potom byly i kulturní lidi v Německu. Když se tam právě začal palit a stavět koncentrát. Jak to, že mlčeli? Vezměte se, já to vidím jako zároveň dělanců. Dá se to že jde snad si ty nějaký hokinář, protože se třeba slibuje, že ho zvaný konkurence jiného hokinář. Asi žije. Asi. Ale vzdělaný člověk musí být neustupný v té národní kategorii, která odlišuje to primitiva. Milý, přijel pan prezident. Hezké páteční odpoledne, pánové. Vítám vás, pane prezidente. Dobrý den. Dobrý. No, co se dnes? Musím říct, že jste nám tady chyběl. Mluví o tom, jestli prostý člověk může zabránit pás. Tak je povědět, já rád poslouchám. Ale upřímně řečeno, kdo ví, kde se zabránit pás? Vždyť všetci vládí nakonec vždycky byli. Všetci vládí vždycky nakonec byli. No to je krásná neodobě. Poslouchaj, Poláš. A já se vám taky bojím, že všetci budou. Všimněte si, že se nikdy nemluví o válkách, který byl zakrání. Máte zřejmě na mysli chmurná fakta z středoškolských učebnic. A dívíte se mu, pane prezident. Historie bude vlastně tak trochu pohledají zápletkami, které nepřerostly v kouky mrtví. Kouky prostých lidí, kteří nedokázali zabránit pás. On, jenomže prostý člověk, to je vlastně mladý pojem. Stejně jako třeba prostá myšlenář, ženská krása. Pojďme si každý může představovat něco jiné. Já jsem taky neměl na mysli jenom nějaké nádeny. Pod pojem prostý člověk zahrnuje každého, kdo svůj vliv
nemůže násobit váhou svého úřadu, své funkce nebo svého bohatství. Patří se zrovna tak. Malíř nebo nechař? A co bohatý malíř? To není můj případ, má rád. Já si myslím, že prostý člověk může zabránit válce. Když ovšem vláda jeho státu chce opravdu slyšet jeho hlas, a taková vláda na Banšky je jen jedna. Je mi líto, že je jenom jedna. Ale tady pan prezident asi dobře věděl, proč poslal doktora Aleše Domovský. Proč jsem věděl? A hlavně to věděl doktor Beneš. Ale pánové, úlohu prostého člověka v té zemi já bych nepřeceňoval. Pamětí carismu ho rozhodně nemohla vychovat demokracii. Sami víte, co práce vydalo od nás. Ale svobodný občan, ten by se neměl větší cedranou autoritou, pánové. To platí na vás na všechny. Na nás. Jak jste tady? Pane doktore, váš čítel Čestoknu by si jistě všiml, že na stole je poprst cigaret. A jsou tam taky tři mokré stopy po orosených stranách. Z toho soudím, že jste byli bílé. Ale hlavně soudím, že se s tím představit vám nemusíte skrývat, jenom proto, že by si varoval předmětou alkoholu. Trochu občanské odvahy, pánové. Tak děkuju, děkuju. Takže to, myslím, spadá do všeobecného pohledu na pátečníky. Jak to scénárista tušil u toho dokudramatu? Bylo se tam opravdu bílé? Bylo. Byl Masaryk? My víme, že byl abstinent, tedy až od určitého věku, když byl z Moravy. Ale máme doloženo, že na toho významného Silvestra roku 26 vypil u Čapka výjimečně skleničku bílého a vracel se domů v dobré náladě. Tak ano, to je historický fakt, který odpovídá. Viděli jsme tu kávu a další atributy a samozřejmě dobově podmíněné, ale už to perestrojkové říkání, které tam balancuje to, co se mohlo a co se nemohlo. Takže ještě bych měl okomentovat to kouření. Pátečníci byli opravdu kuřáci, kouřily se cigarety, kouřila se dýmka, ale v přítomnosti Masaryka se opravdu nekouřilo. To dodržovali. Tak kde se vlastně vzala u Čapka ta potřeba uskupit kolem sebe takovéhle shromáždění? Musíme si uvědomit, že Čapek byl třetí dítě v rodině, nejmladší, a mnozí jsme prošli pedagogikou a psychologií a dobře známe ty modely, kdy je dítě jedno, dvě a tři, jak spolu komunikují, a to se do věci jistě promítlo. Tady si dovolím takovou drobnou odbočku, jak to může být s těmi stíny a jestli přece jenom tomu stínu nedáváme přílišný důraz letos někdy v takovém povrchním žurnalistickém duchu. Když jsem si to téma připravoval, tak mě Irena Vaňková zásobila několika podněty a já bych se o ně teď s vámi podělil, takže bych poprosil ten první, co se říkalo o Josefovi, že starší bratr. Ta komunikační situace je dost jasná. On přece toho mladšího má ochraňovat, ano. Ale my se dneska dozvíme, že byl ve stínu.
ale máme tady dobrou modelovou rodinu. To téma stínu nevyčerpáváme. Co ještě sestra Helena? Prosím o další ukázku. Chudák. Ta to má spočteno na dvakrát. Dvakrát byla v tom stínu. Tak děkuji. Končíme. To myslím, že je opravdu velké zjednodušení a že ta rodina samozřejmě, sourozenci mezi sebou měli rozepře, ale zároveň si i rozuměli. Takže Čapek byl na tu komunikaci od dětství zvyklý a když se dostal sám na gymnázium do Hradce, do Primy, tak s ním šla alespoň babička, to známe tady to vyprávění, ale on se tam také seznámil s novou formou komunikace a to je v tajném spolku. Co to byl tajný spolek? Tam založili odboj? Ne, to asi ne. Ta mafie prostě nebyla jenom přijímána tehdejší, nebyl pro ní dělán prostor. Ta mansarda byla prostě studentské sdružení, které nebylo oficiálně možné udělat. Takže odtud ten název tajný spolek, ale o život tam nešlo. Šlo samozřejmě o možnost dalšího studia a když byl ten spolek odhalen, my vlastně nevíme, proč ten Čapek z Hradce musel přesně odejít, jestli v tom hrála ta mansarda nějakou zásadní roli, anebo to byla jenom střípek do skládačky, kterou jeho odchod z Hradce představoval. V těch tajných spolcích si Čapek ovšem v dalším životě příliš neliboval. Byl také členem zednářské lože chvilku po roce 18, tom zepětí, ale nakonec se v literárních textech tady té snaze spíše vysmál a tu loži opustil. Takže znal tyto typy uskupení. Znal, co to je redakce, od roku 1917 v zaměstnání komunikoval v této situaci. V Národních listech, ale jak víte, pro Josefa dlouho nevydržel a od roku 21 přichází ta éra slavná, kdy se angažoval v Lidových novinách. Ale zároveň ještě začal dělat dramaturga na Vinohradech. V tom uměleckém prostředí další typ komunikace. A v roce 1921 Čapek také uvedl své RUR. A to je opravdu zásadní zlom v pohledu na Čapka v jeho organizačních potřebách, protože tím momentem se z něj stává světově známý autor. A je vyhledáván a ty jeho závazky výrazně rostou. Bratr Olgy Šajflugové vzpomíná, jak někdy postával s Karlem Čapkem před Švandovým divadlem a že Čapek v těch momentech čekání na Olgu organizoval své úřední záležitosti na tom chodníku před divadlem. Já se domnívám, že už to je právě ten zárodek toho, že potřeboval ty věci nějak uchopit a efektivně zorganizovat. Na Vinohradech, mohu připomenout, od léta 1922 chystal inscenaci Šrámka. To bylo asi i jeho vysněné představení, protože chtěl Šrámka poznat, toho o něco staršího velkého spisovatele a celý život se k němu vztahoval. Před půl rokem jsem v Sobotce měl přednášku Pátečník Šrámek, tak se toho dotknu jenom velmi zlehka. Když chystali tu hru, tak máme dochovány dokumenty, že Čapek nabízel Šrámkovi, aby u něj třeba v neděli poseděl, že potom půjdou na procházku a to je ten rok 22. V roce 23 byla ta premiéra a víme, že
Čapek, Šrámka informoval o tom, co se v divadle děje, nejenom při premiéře, ale i jak má hra ohlas. A při té příležitosti opět víme, že chodili na procházky. Z té neděle se to posunulo na čtvrtek a přibrali k věci také svého kamaráda, velmi blízkého kamaráda Karla Čapka, ale i známého a kamaráda Franu Šrámka, a totiž Františka Langra. A Franci Langr vytvořil s nimi to tré, které chodilo ve čtvrtek na si posedět Čapkovi anebo na procházky. Když chcete, aby si k vám někdo přišel posedět, musíte ho mít kam uvést. Čapek v Praze od roku 1907 obýval s bratrem ten rodičovský byt na újezdě na Malé Straně v Říční ulici, kde je dnes pamětní deska na tom domě. Ale v roce 1923 se měl pan doktor Čapek s maminkou vrátit zase na pobyt do Prahy, protože oni ten byt uvolnili synům v tíživé situaci po vzniku republiky. Byla v Praze bytová krize, neli horší dnešní bytové krizi. Myslím, že tenkrát ani ty prázdné byty, kterých je tam kolik, 10, 20, 30 tisíc, tam nebyly prostě, takže jim uvolnili ten byt a oni v něm vedli zase tu bratrskou komunikaci, ale teď se rodiče chystali zpátky do Prahy, takže museli to nějak řešit. Josef byl ženatý od roku 1919, žili tam vlastně i s tou manželkou v tom bytě a teď se odstěhovali zase do bytu jejich rodičů na Vinohrady. A Čapek v tom bytě také nezůstal. On si naproti přes chodbu pronajal 3 pokoje, předsíň, ložnici a pracovnu, obývací pokoj. To se stalo v tom roce 22 a už měl kam koho pozvat. Takže to jaro roku 1924 už mohlo končit nebo začínat u Čapka v tomto bytě v Říční ulici tím posezením Langr, Šrámek, Čapek. Na ty procházky se také přidával Josef Čapek a Ferdinand Peroutka. A toto období do podzimku roku 1924 můžeme periodizovat jako období prapátečníků. Toto byla ta skupinka, která se u Čapka scházela. V létě roku 1924 odjíždí Čapek konečně. Anglista Vočadlo ho láká už dost dlouhou dobu do Británie na ten 2měsíční letní pobyt, který začíná seznámením se s činností Pen klubu. Právě ten pobyt v Anglii je správně dáván do souvislosti se vznikem pátečníků. Ale někdy poměrně primitivně. Čapek poznal v Anglii, co je to klub. Napsal o tom i slavný fejeton, že poznal klub, kde byl rád, že ho nepřizabili, protože se tam hodně pije, ale také ten nejnoblejší klub Ateneum, to znamená organizaci, kterou v českých poměrech si nedovedeme dost dobře představit, byť jistá tradice i v Čechách byla. U nás jsme začínali někdy v 80. letech 19. století takovými jachtkluby a tenistkluby. Co to bylo, ten klub v názvu? To bylo něco, jako když jsme se teď dohodli, že sice budeme říkat poetické odpoledne, ale že někdy nad tím jako, jak někdo jako krčí rameny a že když se řekne site specific, tak je to ono. Jo, takže ten klub, to byl v českých právních poměrech, to byl spolek. Ano? A těch spolků tady bylo víc. V obecním domě se scházel Český pánský klub od roku 1911, ve kterém byl angažován Josef Šusta například. A celá řada dalších klubů, anglický klub, společenský klub na Střeleckém ostrově. Takže tady určitá tradice byla.
i těch klubů. Co to je ten anglický klub? Jo, to je dům, který je k dispozici členům. Tam nemůže přijít každý z ulice. Jo? Musíte být členem. Tím členem se musíte stát tak, že ne, že se přihlásíte, ale že jste přijati. To mě vlastně teď připomíná, že pátečníci možná někdo v tom nejnovějším kontextu vnímáte jako členy jakéhosi klubu pátečníků, což, jak jsem pochopil, je milionářský klub, který se schází v bývalém Golem klubu. Je to organizace s ředitelem a za velké peníze vám tam poskytují různé autority přednášky. Tak to je vlastně dnešní užití slova pátečníků. Tak Čapek tedy okoukl tento typ klubu, ale tušil, že v Čechách bude potřeba něco takového teprve budovat. A zároveň se tedy dopodrobna seznámil s tím, co to je pen klub. Nebudu to zdejšímu ctěnému publiku vykládat a přineseme se zpět do Prahy po návratu Čapkově, kdy začíná velmi usilovně pracovat na tom, aby tehdy již v Čechách existující pen klub, ale takovým českým způsobem máme založeno, nic se neděje. Rozhýbal to dění a k tomu se dostal nebo se vyžádal přístup do nejvyšších politických kruhů. Ta organizace se rozjížděla s podporou ministerstva zahraničí, s podporou ministerstva školství a s podporou prezidentské kanceláře. Pochopitelně. A teď se nám vyjeví ten Čapek a jeho pátečníci v té bytostné podstatě. Čapek nahlédne, že tato světově vlivná organizace, kterou bychom dneska asi viděli v nějakém celosvětovém sdružení herců nebo miliardářů, má pro Československo stát existující 4-5 let chtěné dítě české společnosti, která udělala ohromný kus práce po celé 19. století i v té ekonomice, ve vzdělání, v kultuře a dostalo se jího, že pro tuto republiku je potřeba pracovat. A proto je potřeba založit, respektive rozhýbat ten pen klub. Takže tuším v březnu nebo v květnu, myslím, že to bylo v únoru, udělali ten výbor, Čapek se stal předsedou a měsíc na to byla slavnostní večeře v obecním domě za přítomnosti prezidenta, který se stal čestným předsedou. To ale nejsou pátečníci. V té Anglii vedle těch noble klubů poznal v pen klubu ještě to, čemu se říká in-house. Pozvání a pohuštění přátel spisovatelů ve svém domě. Jistě jsou to ty anglické poměry těch velkých domácností. A to je podle mého soudu, co inspirovalo Čapka k tomu, aby, i když dobře znal to veřejné shromažďování, protože další interakcí si připomeňme unionku, jo, to typické české v kavárnách a v hospodách, nebo případně v nějaké aspoň oddělené části, v nějaké zamluvené místnosti, kde je možné se sejít, že to pominul a rozhodl se udělat to ad house. On měl tu dobrou možnost, měl už ten vlastní byt a někdy na přelomu října a listopadu, my neznáme přesně to datum, ale známe to rozmezí asi 3 týdnů, 3 možných pátků, najednou přestává zvát na čtvrtek, ale zve na pátek. A udělá to korespondenčním lístkem, udělá to asi pro 10-15 pátečníků, udělá to tak, že tento lístek platí jednou provždy, už jim ho nebude posílat jindy, s efektivním organizací svého času
a navštěvujte mě v těch přijímacích hodinách, sejdeme se vždycky v pátek. U mě doma. Co to umožňuje u mě doma? U mě doma nemůže přijít nikdo, kdo není pozván. A to bylo podstatné. U mě doma znamená, že já si vybírám hosty. U mě doma znamená, že nikdo neotevře dveře a nepřisedne si. A Čapek využil tady té situace, ustavil ten klasický pátečnický kruh, ve kterém se od toho roku 24-25, kdy si to všechno pěkně posedalo, protože i Čapek dostavěl tu vilu na Vinohradech a přízemí nebo zahradu nabídl také pátečníkům, vytvořil si ten správný prostor pro to přijímání, kam se vešlo tak přibližně 30 lidí do toho přízemí vily. Od roku 1935 se scházeli potom v tom ikonickém prostředí v podkroví, protože Čapek se oženil, ten dům musel trochu přebudovat ve svých funkcích a také sestra Helena, která bydlela do té doby v podkroví, už měla vlastní nemovitost v Soběslavské ulici, takže to podkroví se uvolnilo a vzniklo tam to, co budeme moc brzy zase navštěvovat pod Prahou 10, to znamená Čapkova pracovna, ve které začínaly ty pátky, potom taková malá kajuta, jeho ložnička a ten známý prostor s krbem, Tumpachovou mozaikou, vyzdobený obrazy Josefovými a dalších přátel malířů s tím nosným stloupem stolní konstrukce, kolem kterého je stoleček a na něm je umístěno svítidlo. Je tam ten velký divan, který přinesli z přízemí. Neteř Čapkova napsala, že šetřil Karel na pérech a že to trochu tlačilo. Ale to myslím, že přítomným nevadilo, že si do té šedozelené pohovky rádi zasedli. Na jedné straně začíná skřínkou na stolní nádobí a sklenky a končí skřínkou na gramofon. I ten se tam pouštěl. Do toho podkroví se vešlo tak přibližně 35 lidí. A to byl tedy možnost pozvat více osob. Vedle toho, že Čapek tedy mohl mít už to fyzické zázemí, kam osoby zvát, rozvinul tu akci s tím penklubem a z pátečníků vytvořil svůj okruh známých, který nebyl, a přátel, který nebyl ale nějak ideologicky předpojatý nebo myšlenkově daný. Scházeli se tam lidé z různých politických stran, různého pohledu na tu komunikační situaci. Někteří, pravda, přes svůj světonázor nemohli překročit k tomu Čapkovi, který byl vstřícný v té komunikaci a ochotný se podle svého světonázoru domluvit. Oni někteří se tam byli podívat jednou, dvakrát a přes svůj světonázor to nedovedli překousnout a vstřebat. Kdybych měl být konkrétní, tak Jaroslav Durych prostě nepochopil, co je smyslem pátků. Takže začala ta doba klasická, která trvala až do roku 1938. Kdy pátky končí, je to samozřejmě ten tragický rok 1938, kdy máme vzpomínky, že pátky navštěvují i lidé mimo pátky, hlavně ze zahraničí. Bruce Lockhart, anglický diplomat, který měl zkušenost z vyslanectví v Praze a potom postupoval na tom kariérním žebříčku, se u Čapka zastavil na jaře roku 1938 po Anschlussu
Rakouska, kdy se vracel do Británie a měli sezení jednak s Firtem ve třech a jednak s pátečníky ten jeden pátek a jistě jim tam britsky diplomaticky vysvětloval, že situace je opravdu povážlivá. Musela to být nepředstavitelně tragická situace. Čapek měl Československo za své dítě. Jak můžete racionálně přijmout to, co bylo stále víc očividné? To nejde emočně udělat. Takže i přes toto varování si myslím, že si to nebyli ochotni, respektive mohli to pochopit, co se chystá. Jistě to byli velmi inteligentní lidé, ale nebyli to si to do důsledku přiznat, že to opravdu přijde. A pátky se rozpadají po Mnichovské dohodě na podzim. Jistě, zhroutí se republika, kterou Čapek spolu symbolizuje. Eduard Beneš odchází do emigrace, Čapek zůstává doma, je z toho v hluboké depresi z toho, co se stalo a vlastně ty pátky se rozpadnou. On také pobývá na Strži v ten moment a pak, když se vrátí do Prahy, tak už je takový onemocnělý z části, takže některé pátky se ještě odehrají. Jsou to takové pátky jistě ne moc radostné, spíš depresivní. A pak Čapek upadá tedy znovu do nemoci a jak dobře víme, umírá na první svátek vánoční roku 1938, kdy tedy pátečníci končí. Končí to klasické údobí pátečnické. Je takové dobré shrnutí, že pátečníci se naposledy sešli na pohřbu Karla Čapka. Byl to ostatně jeho přátelský kruh. Ale není to úplný konec pátečníků. Po druhé světové válce požádali někteří původní pátečníci doplnění o nově pozvané Olgu Scheifungovou, jestli by mohli využívat to podkroví k dalším setkáním a také je zase zavedli, takže pátky existovaly i po roce 45, ale již bez Karla Čapka, bez Josefa Čapka a v změněné politické situaci, kdy ten vliv pátků už nebyl tak velký, byť opět tam přicházeli ministři, přicházeli tam významné osobnosti kulturního, literárního, vědeckého světa. Byl tam i Václav Černý, který na to vzpomíná, tak ten význam pátků už nebyl obnoven. A končí po únoru 1948 dobrovolně, se rozhodli, že už se nebudou dál scházet v těch náročných 50. letech, abych to řekl krátce. To je tedy periodizace pátečníků. Kolik se tam mohlo odehrát těch pátečních setkání? Pokusil jsem se to spočítat a vyšlo mi číslo 700. Tak přibližně do nebo něco přes, kolem. Více přesné vyjádření pro vás nemám. Tak asi těch pátků se odehrálo. To je velmi slušné číslo na to, aby se zakotvili v povědomí české veřejnosti. Pochopitelně, že se střídali i návštěvníci těch pátků. Tady jsem se dovolil kategorizovat to na pátečníky členy a na pátečníky hosty. Za hosty bych označil ty, kteří na pátku byli jednou nebo dvakrát, třikrát. Byli to účastníci z ciziny a nebo ti, kteří úplně nezapadli. Čapek se totiž o to právo někoho pozvat potom s tím pátečnickým kruhem podělil. Takže každý pátečník měl právo přivést svého hosta, samozřejmě po prodiskutování té věci s hostitelem, a
po té návštěvě pátečníci rozebrali, jestli se tam hodí nebo ne. To znamená, že ten počet pátečníků se také rozšiřoval, ale jak jsem říkal, v té vile bylo místo pro 30-35 lidí. Tak kde si usednout? Oni pochopitelně všichni nechodili ve stejnou dobu. U těch pátečníků členů máme členy dlouhodobé, ti, kteří byli opravdu hned na tom začátku, jako Kopta, Kupka, a vydrželi až do konce, anebo ti, kteří chodili jenom po nějaký čas, dejme tomu v druhé polovině 20. let, jako třeba ministr Procházka. A pak zase mohli na to místo přistoupit další, přirozeně to procirkulovalo. A samozřejmě, že také všichni pátečníci nepřišli každý pátek. Bylo to tak, komu se hodilo, ten přišel. Takže je tady otázka ještě vlastně četnosti těch návštěv. Někdo mohl udělat 2-3 návštěvy do roka, někdo chodil velmi intenzivně a přes léto se neobjevil. V roce 25 totiž Čapek někdy v létě zavedl to, že se pátečníci budou scházet, i když on nebude doma. To zase máme přesně doloženo z korespondence Františka Langra, kdy si píše, tuším s Kupkou, mohli bychom se sejít, když Čapek nebude teď úřadovat, píše někdy v červenci, v srpnu. Sejdeme se i s Chotěmi, tam píše. Ale v září už Čapek obeslal všechny, že se můžou zastavit, i když on nebude doma, protože už pobýval mimo Prahu, byly tady ty prodloužené prázdniny s Masarykem na venkově a i tady v té situaci, kdy nemohl být přítomen, tak vila a setkání v pátek fungovaly, hostil Josef Čapek a zdá se, že i kdyby nebyl přítomen Josef Čapek, tak domácí personál, hospodyně Šunková a zahradník a řidič Motl a pak jeho paní, která tam také přišla do služby, tři tvořili ten personál Čapkova domu, tak mohli pátečníky přijímat. Takže vidíme, že to nebyla skupina úplně napevno soudržná ve smyslu toho, že by se tam všichni potkali v jeden čas a na jednom místě. Ne. Je to rozloženo do těch 14 let s těmi, které, jak jsem říkal, označují jako návštěvníky pátků a s těmi, které označují za členy pátků, krátkodobé, dlouhodobé anebo trvalé, to znamená od začátku do konce trvání. I ti tam byli. Ještě bych se měl dotknout genderového složení té společnosti. I to je takový stín. To složení bylo zcela jasné. Byla to pánská společnost. Nehledejme v tom u Čapka něco proti ženám, ale sám to Olze jasně vysvětlil. Před sňatkem i po sňatku. Těch míst je 30, 35. Když si tě tam vemu jako manželku, všichni ostatní také přivedou manželky. Nevejdeme se. A já bych v té korektní době neměl pokračovat, ale pak je tady samozřejmě ten druhý argument, a totiž, že pánská společnost se baví jinak, než dám společnost smíšená. A Čapko vyšlo o tu diskusi v pánské podobě, nikoli tu společenskou konverzaci. Tu si mohl odbít jako člen společenského klubu Na příkopech, což byla další organizace, kterou podněcoval po návštěvě z Británie, kdy vedle penklubu byl založen také společenský klub, opět podporován nejvyššími politickými místy jako
středisko pro styk se zahraničními návštěvníky Československa, jako místo, kde se dělá ta měkká diplomacie. Jistě na příkopech si vybavíte palác Savarin, ve kterém tento společenský klub sídlil. Bylo to opravdu nobl zařízení, vybudované Jaromírem Jónem, který tím byl pověřen ministerstvem zahraničí, které to financovalo, ale i předseda vlády Švehla přidal nějaké peníze. Bylo to vybudováno jako středisko pro tu politickou reprezentaci, čítárny, klubovny, jídelna, výlety, dokonce to mělo i pobočky někde na Sázavě, v Nižboru, někde kousek jinde. Nižboru, myslím, když tak se mohu podívat. A tam bylo letní sídlo, sportovní akce, přednášky a tak dále. Jistě tak netrávili čas u televize. Že jo, večer se nebo odpoledne pozdním se šlo do společnosti a trávilo se tam až do večera. A tady v tom klubu, kde bylo potřeba opravdu pečlivé členství, byla k tomu domácí rada a docházelo ke všemu podle toho anglického vzoru. A Čapek byl zapsán v tomto klubu, se po českém způsobu vytvořilo něco jako stolní společnost, kterou znáte pod jménem Tafelrunda. Ve 30. letech tam Firth, Steinbach založili tuto stolní společnost pro zábavu uvnitř klubu. Pro zábavu, kam docházel třeba Hugo Haas, Adina Mandlová, Olga Scheinflugová tam byla a Karel Čapek, protože tam mohl být jenom jeden z rodiny, už nesměl, stal se jenom dopisujícím členem. Vidíme, jak se ta společnost bavila. Ženy, muži uvnitř oficiálního a československo reprezentujícího klubu ještě takováto zábavná sekce. Ale Čapek tu interakci chtěl udělat jinak u sebe doma. Měl jí pro diskusy. To bylo cílem pátečníků. Probrat otázky, které se v diskusi a v názoru druhého jeví jinak a lze se dobrat možná nějaké podstaty anebo nějakého konsenzuálního názoru. Čapek pátky provozoval, jak jsme viděli, také na zahradě. Ale to se nepříliš osvědčilo. Ono občas prší, také z kuchyně se muselo běhat s nějakým pohoštěním, ale hlavně, pokud si vybavíte tu krásnou vilovou čtvrť na Flóře, ve Stromkách, dnes ulice Bratří Čapků, tak je to čtvrť, ve které jsou sice krásné zahrady a Karel Čapek vybudoval nakonec u té vily krásnou zahradu, poté, co tam zkoušel pěstovat mrkev a kedlubny, přece jenom to byl kluk z venkova z Úpice ze zahrady a tatínek hrozně rád zahradničil a tatínek tam s ním bydlel, tak vybudoval tu okrasnou zahradu, kde ale k plotu a k vedlejší zahradě, ať chceme nebo nechceme, jsou to 3 metry. A okolo byly uši, které naslouchaly. Takže pátečníci zahradu využívali, občas si v ní poseděli, zasadili tam ty známé břízky, které tam rostly do 80. let, kdy Karel Scheinflug napsal, že již jsou velmi přerostlé, staré a trouchnivějí. Každý z pátečníků tam zasadil jednu břízu. Není ahistorické, když v tom filmu Karel Čapek po Masarykově smrti váže na jeden ten stromek, na jeden ten kmen, tu černou stuhu, která připadla i na Masarykovo křeslo, ve kterém při pácích sedával. A ještě když jsem vilu navštívil za Soni Scheinflugové, tak to křeslo v podkroví bylo zachováno i s těmi květinami, s tou smuteční stuhou a předpokládám, že to tam Praha 10 vrátí. Takže se diskutovalo doma.
Diskutovalo se o literatuře, diskutovalo se o cizí literatuře a dění literárním. Vlastní tvorba tam snad příliš probírána nebyla. Ale tím, jak přicházeli další a Ferdinanda Peroutku to trochu pobuřovalo, protože přišli vedle spisovatelů, přišli také lékaři ze Státního zdravotního ústavu, který je tam kousíček, Bohumil Vacek, jeho dceru filozofku Vackovou znáte, tady je to zázemí její, Jaromír Bouček, známé jméno jeho otce, realistického advokáta a Masarykova spojence za všech situací, advokáta Václava Boučka, tak jeho syn byl také lékař, za Heidrichiády popravený později, také přicházel, že lékaři, jsou tam filozofové, přicházejí ekonomové, Josef Macek, politik, sociálně demokratický a také vysokoškolský učitel národohospodářství a další obory. A ta diskuse se už nevztahuje jenom k literatuře, ale dotýká se veřejného života, veřejného dění. Probírají se aktuální otázky. Samozřejmě dojde na slavnou diskusi, proč nejsem komunistou. U toho jistě byl podnětem i Ladislav Vančura, který zastával to odlišné stanovisko. Pak se v novinách také psalo, proč nejsem komunist. Jak to, že Masaryk chodí do společnosti, kde je komunista? Jo, hrůza. Jo. A sedl tam komunista vedle národního socialisty, vedle agrárníka, vedle národního demokrata. A ta diskuse se dotýkala čím dál tím více aktuálních otázek státu. Takže vedle těch literárních věcí tady šlo o Československo, o to Čapkovo a o to Masarykovo dítě. O stát, který si ta česká společnost odpracovala a v tom výjimečném okamžiku první světové války na něj dosáhla. A pátečníci byli ti, kteří se jako reprezentanti české střední občanské vrstvy, povahy té české společnosti, která vyšla z těch malých poměrů, těch chaloupek, jak o tom dobře píše Vladimír Macura, za ten stát v podobě, který reprezentoval Masaryk, stavěli. Ten stát mohl mít i trochu jinou podobu. Kdyby na to přišlo, mohl být víc švehlovský nebo víc kramářovský, ale oni stáli za tou masarykovskou podobou toho státu. A ta spolupráce Čapka a Masaryka přišla k tomu, že prezident byl v roce 26 na pátky pozván a mezi pátečníky také v následujících letech v té dobré druhé půlce 20. let přišel. Těch příchodů bylo asi do 15, 20 a byla to návštěva hlavy státu v soukromém domě spisovatele. Masaryk ostatně, to tady ještě podotknu, opravdu na ten pátek šel pěšky. Jeden český literární vědec to zpochybňoval, že to z toho hradu při té autoritě jako nebylo možné. Jen si představte, on se podívá na tom Václaváku do výkladu, co to bude za srocení. Ale to je ověřený fakt. Masaryk, nevím kolikrát, ale jednou jistě, z hradu si vyšel přes celou tu Prahu na procházku k Čapkovi, pak jistě samozřejmě přijížděl i automobilem, ostatně Čapek rozdával, protože ty ulice ještě nebyly označené, takové mapky. A pravda je, jak psal Hofmeister, že se tam nejprve brodili blátem. Ale přišel mezi ně. Čapek pro něho dělal i takové širší shromáždění, na kterém byl i Vítězslav Nezval, který tam běžně nechodil. Jaroslav Durych, vidíme to spektrum. Ostatně mělo to být půvabné, protože ta návštěva Nezvalova vedla k tomu, že se s Masarykem pohádal. Ale to muselo být něco, co ten Masaryk u pátečníků vyhledával. Teď mu všichni poklonkovali a on byl zvyklý na ty univerzitní diskuse. On to miloval, to byl člověk souboje.
A tady se mohl také něco dozvědět. A pátečníci toho si byli naprosto přesně vědomi. A já bych jenom neparafrázoval, tak jsem si tady založil tu ukázku, kde mohu odkazovat na jednotlivé autority. 32 je Ferdinand Peroutka, který napsal, že si pátečníci byli vědomi toho, že mezi nimi vládl pozitivní státní duch. Ale ještě přesněji to asi vyjádřil Josef Kodíček, a teď cituji, měli k sobě blízko prezident a spisovatelé. A říkalo-li se, že Masarykova republika byla literáckou republikou, byla to pochvala, nikoli pohana. Je to jistě vzácný zjev v dějinách národů, je-li stát tak úzce spojen s životem duševních pracovníků, jako byla republika Masarykova a Benešova. Takže nejenom spor o literární kritiku, no, ale silvestrovská aféra, to znamená volba Masaryka prezidentem, to byly otázky, které se pátečníků dotýkaly. A pak praktické věci pro ten stát, třeba řešení sociální situace, návrhy prezidentovi v době, co se má dělat v době hospodářské krize, no, jak se politicky bude postupovat. Podměty, které mohli tito lidé předávat Masarykovi, ale zároveň za nimi stát, a protože to byly vlivné osobnosti a autority působící ve veřejnosti, v politických funkcích, ve veřejných funkcích, na univerzitách, v novinách, mohli ovlivňovat pro tento svůj postoj veřejné mínění. Nebyly to snad tak špatné časy, i když tak nepěkně skončily. Doufám, že se mi podařilo trošku poodkrýt stín, který nad pátečníky stále leží. Děkuji vám za pozornost. Tak děkujeme panu doktoru Vilkovi za přednášku o jeho čokových pátečnících. Já jsem zapomněla říct to, co se dovíte až teď, že vlastně to setkání s pátečníky ještě úplně nekončí, protože bude následovat křest knihy Pátečníci ve fotografiích Karla Čapka, což určitě si pan doktor Bílek uvede sám, ale teď máme ještě čas na diskusi. Takže já se omlouvám, ale já jsem si zapomněl doma telefon, který jsem potom dostal, ale zase jsem si ho zapomněl pustit na začátku té přednášky. Takže já nevím, jak jsem to moc trefil, kolik jsem přetrpl z té hodiny. Myslím, že to je ideální, že je 10:45, do 10:30 může být. Tak to jsem to trefil dobře. A myslím, že si budeš moderovat sám, že to je nejlepší. Ne, já tě poprosím dobře. O dotazy. Tak. Prosím, máte nějaké dotazy? Určitě ano. Jsem s ním. Já nemám dotaz, jenom takovou malou poznámku k tomu genderu, o kterém pan doktor mluvil. Je jasné, že pátečníci byli pánská společnost, že Karel Čapek i ostatní věděli, proč je to pánská společnost. Protože aniž jakkoliv podceňovali mentální úroveň žen, tak věděli, a pan doktor to i objasnil potom dál v tom výkladu, že za přítomnosti žen musí volit jinou stylovou úroveň komunikace. Nebo to rytířství, které v nich bylo, jim by bránilo v tom, aby komunikovali jazykem, který by nějakým způsobem se mohl utlocitu žen, a to je taky stereotyp, asi nežádoucí, ale zopakuji, utlocitu žen by se mohl dotknout. A tady prostě je možné vzpomenout si i na Čapkova Marzia, kde má krásnou kapitolu o anekdotě.
a o společnosti, v které se anekdoty vypraví. A on to tam jasně vlastně tak objasňuje, že za dámské přítomnosti anekdota umírá, protože způsob, kterým prezentujeme poentu anekdoty, naráží právě na tu rytířskost pánské společnosti, která by bránila nechat vyznít vlastně smyslu a poslání té anekdoty. Takže nehledejme v tom žádné vlastně nějaké genderové jaksi úzkoprsectví, ale naopak. Děkuji, Laďko, děkuji, paní docentce Lendrbuchové. Já to mohu z pramenu jenom potvrdit. Ano, byly tam i ty anekdoty pro Masaryka a zvlášť při Poláček vynikal ve vtipech, takže to tam fungovalo. Samozřejmě ono to společenství si vytvořilo různé rituály, sedělo se při té černé kávě s vodou, ale už ten příchod byl ritualizovaný, vytvořilo se vlastní jazyk. Čapek se prý vítal s koptou, jakousi pozoruhodnou směsicí ruštiny a legionářštiny, kterou si jenom pro tento účel vytvořili. S Poláčkem se zase vítal jiným typem jazyka a tak to se tam třeba ten komunikační kód vytvářel i do takovýchhlech detailů. Pak byla vysazená místa, kdo vedle koho sedí, samozřejmě Masaryk vedle Čapka, ale pak tam, kdo sedí pospolu, kdo sedí vedle koho, to tam bylo také zavedené. A celá řada dalších těch rituálů, které se tam vytvořily. Takže ano, Laďko, ano, mohu to potvrdit, je to takto přesně v těch vzpomínkách uvedeno. A vedle toho také, že občas je potřeba si pohovořit hrubším chlapským slovem. Ještě malinkou poznámku, pardon. Tady možná se sluší vzpomenout i na Verichovy štědré dny, kam kromě pánské společnosti docházela Stella Názvorková a Jarka Adamenko. A oni, pánové, říkali Janovi, jako proč ty dámy tady? A on mu bylo jasno stejně jako Čapkovi a stejně jako pátečníkům. Odpověděl, to nejsou ženy, to jsou kamarádi. Jo, prostě tam prostě ta komunikace fungovala jinak. No a asi je potřeba říct, že to už je další generace a je to o mnoho let později a pak se asi i tady tohle to možná nějak proměnilo, že v téhle společnosti spíš se čekalo, že pokud tam budou ženy, tak to budou určitě na prvním místě choti, manželky, pátečníků, pak to bylo jinak. Ano, tato komunikace se teda odehrála v tom společenském klubu. Ano. Mimochodem, protože jsme tady leckdo učitelé, ten společenský klub vydržel samozřejmě jako přes první republiku, potom se ze společenského klubu stal národní klub pro tu druhou republiku až do konce války, pak byl obnoven nebo resuscitován jiným způsobem, on fungoval po roce 45 a po roce 48 tam přísídlil klub učitelů v tom Nobel společenském klubu, v tom Savarenu. Ano. Je to tak? Je to tak, tak si to leckdo ještě pamatuje. Tak. Takže vidíte, co učitelé mohli zdědit z první republiky. Tady máme otázku. Když se tam nebyl třeba na Strži nebo někde jinde, byl někdo, kdo to byl, ne? Ano, já jsem se toho snažil dotknout a ještě jednou to rozvedu. Po té ustavující fázi v tom roce 1924-5, no, právě na podzim toho roku 25, vyřešil i tady ten problém, když nebude doma. Jo? Když nebude doma, tak na jeho místo nastoupí pochopitelně bratr Josef, který ostatně měl také další ritualizovanou funkci. On to byl, kdo naplňoval kávou ty kávové koflíčky, to bylo vyhrazeno Josefu Čapkovi. A když tam nebyl Karel, tak tedy i Vítal,
A leto to setkání nebylo tak, že by tam někdo jako předsedal. No, to byla diskuse k věci. Jo, kdo se do ní vložil, ten se do ní vložil. Takže Josef. A když nebyl Josef, tak patrně to přecházelo na někoho dalšího, ale to jsem v pramenech nenašel. Ale Čapek tuto situaci ošetřil. Ano, ten dům s personálem byl otevřen každý pátek, i když on nebo Josef nebyli v Praze. Protože známe to, co je léto, že musíme vyjet mimo Prahu, musíme vyjet na Počtejn nebo na Oravu, na Spiš do Oravského podzámku a nebo do Sobotky. Tak, prosím. Jste zmínila další generace. Váhala jsem, jestli to říct, jestli to patří do toho kontextu, ale asi jo. Zvláště v souvislosti s tím, že nedávno zemřel Jičíňák významný, pan profesor Koček, on je taky historik, a já jsem tady chtěl připomenout, že Robert Kvaček praktikoval vlastně něco podobného, jako byli pátečníci, nazývali se pátečníci, chodili tam významní lidé, Posák, doktor Veselý to myslím organizoval taky nějakým způsobem. Mnoho o tom nevím, ale vím, že ten fenomén tady existoval dlouhou dobu a že se skutečně scházeli a že to také byla pánská vlastně společnost. A když jsem vyslovil jméno Roberta Kvačka, tak navážu na to, co jste říkala. Měl krásný košilatý vtip, úžasný. Ano, pan profesor Kvaček se zapojil i do té diskuse o pátečnících a připomíná, že v Čechách byla tradice salonu. Jo? Anna Lauermanová, u které ten Čapek byl, takže poznal tu komunikaci v salonu. Ale ta komunikace v salonu je jiná. Jo? Tam je ta dáma, která řídí tu společnost a o to, o čem se bude bavit, o čem se bude promlouvat. Jo? U pátečníci to bylo zase něco jiného, ale byly to ty střípky, ze kterých se ty pátečníci poskládali, tak jak pak budou vypadat, tak jak si to ten Čapek z těch zkušeností přebral. A jde také o to, co jsem vynechal, a to je třeba ten pátek odpoledne. Dneska se nám zdá pátek odpoledne naprosto jasný, ale uvědomme si, že to je první republika a že se pracovalo i v sobotu dopoledne. Ale přesto je to ten moment, který je tak na pomezí toho pracovního týdne, který ještě bude pokračovat tím sobotním dopolednem, ale zároveň už ten večer bude volný, takže je to vlastně večer před osobně volným večerem. Jo? Takže to také bylo umístěno ještě v jiném kontextu, než jsme si dneska z to vybavit. A já jsem se během té přednášky dotkl toho miliardářského klubu. Já nevím, jestli je miliardářský, ale myslím, že to je v těch prostorech, co byl klub Golem, a ten myslím, že byl milionářský. Že? Tak je to taková organizace, ale není sama. To bychom se měli dotknout i toho, co byli pátečníci, jak si tím názvem. Že? Když si otevřeme slovník češtiny, tak pátečníci znamenali ten, kdo žebrá v pátek. A takhle to použil i Čapek ve svém díle a znal tu realitu zupice. A pak je do slovníku také zaveden pojem pátečníci, jako setkání u Karla Čapka. Ale je u toho napsáno historismus. Ale tady se jazykověci přepočítali, protože dneska máme jakési setkání v Kataru krajanů, kteří jsou pátečníci. Máme nějaký sportovní klub dětí, kteří jsou pátečníci. Máme nějaké výtvarné uskupení, kteří jsou pátečníci. V Jičíně se scházeli pátečníci, o kterých vím. Paní ředitelka Knapová mě upozorňovala v lednu, že zase zná jiné pátečníky. A někdy, kdy promítali ten dokument o pátečnících redaktorů Vondráčka a Čecha,
který chodil na Vánoce a v létě, jak jsem vstupoval lidem do obývacích pokojů na Štědrý den a oni mě pak říkali, že mě vidí takhle, tak mě jednou také volala nějaká paní, která se mnou chtěla konzultovat, že jejich tatínek za první republiky někde na Vysočině jako říkal, že odchází na pátečníky v pátek. A ona jako se mnou konzultovala, jestli to byli tito pátečníci, respektive ona to se mnou nekonzultovala, o tom byla přesvědčena a dalo mi dost jako diplomatického úsilí nějak sdělit, že nevím, kam ten tatínek v ten pátek na večer rodině tvrdí, že jde na pátečníky, jako odcházel, ale k Čapkovi to nebylo. Asi poslední otázka. Já vždycky zůstanu na poslední chvíli jako poslední řečník nebo tázající se. Já mám jednak otázku, která se týká, do jaké míry jste využili Masarykovy společnosti a společnosti bratří Čapků, které jsou velice aktivní a jsou tam i významní badatelé, Neudorflová a podobně, tak to je otázka. A teď ještě směrnou poznámku, protože jsem i v jiných společnostech, tak vím, že se salony, že byla snaha obnovit salony v České republice, v tom smyslu, jak jste o tom hovořil, a mohu jmenovat, tak to byla společnost amerických dám na Rostovom muzeu. Účastnila jsem se dokonce jednoho salonu v Rostokách v muzeu a hledala se forma. Dokonce i dnešní Česká manažerská asociace se vrací k salonu, ale nikdo neví, jak ten salon v dnešní době uchopit. Do jaké míry tam bude otevřena diskuse, do jaké míry tam přijdou lidé, kteří by se tolerovali, a aby z toho také něco bylo, nějaký výstup. A to je v naší společnosti velká otázka. Děkuji. A to souvisí s tím, jak je ta česká společnost postavena. Že? A tady, ať jako chceme populárně vykládat, myslím teď ne lehce, ale v současné chvíli vykládat, co chceme, tak je tady ten fakt té Bílé hory a toho aspoň stoletého zpoždění české společnosti a toho, jak se nám to pak projeví, a kolega Fránek tady někde včera, že ho viděl a vykládal, jak se nám to projeví v tom 19. století a z jakých vrstev je ta česká společnost složena a tak dále. Takže to v tom určitě hraje roli. Ještě jste se ptala na tu... Ano, ale u toho salonu, já myslím, že to jsem přeskočil, ale ano, první, kde se objevilo to slovo klub, jo, byl ten americký klub dám Vojty Náprstka. To jsou nějaká, tuším, 70. 80. léta, ještě před těmi sportovními kluby byl tahle ta americká zkušenost, že jo, Náprstkova, takže tam je to první. A samozřejmě, tak já to téma jako sleduju nějaké čtvrtstoletí a vždycky po těch třech větách, zatímco ta manželka napíše ty tři strany, tak já tři věty, tak se ho pokouším dávat dohromady. Je tady spousta dalších okruhů, které jsem vynechal z té přednášky, ale ano, jsem velmi rád za toho Masaryka. Ano, v Malých Svatoňovicích muzeu jsme byli bádat a pozoruhodně tam mají tu ikonickou kresbu, o kterých jsme tady třeba vůbec, jsem se teď nezmiňoval, ty Hofmeistrovy pátečníky, tak ty tam mají s věnováním Hofmeistra Peroutkovi. Patrně je tam Olga Šajflgová darovala ze Strže, tak teď jsou v muzeu ve Svatoňovicích. Na Strži jsem byl bádat, v Památníku národního písemnictví pochopitelně. Ten Čapkův fond je dneska také rozdělen ještě do archivu hlavního města Prahy, protože to, co se nacházelo u Šajnflugů doma, to městská část Praha 10 koupila i s těmi papíry a ty uložila do archivu hlavního města Prahy. A zaplať pánbůh za toho Masaryka, protože tím, jak to byl úřad, tak alespoň něco se jako dochovalo. Když máte k dispozici několik sekretářek, tak je naděje, že vznikne nějaký pramen. Když to musíte všechno, i když jste od pera, stihnout sám, tak maximálně nějaký deníček, jako má třeba Kopta a v něm má zaznamenáno pátek, ale
k čemu to vypovídá. My víme, že tam teda snad byl, když si ho nepřeškrtl. Jo? Ale víc ne. Zatímco v Masarykově archivu máme dochovány dost podstatné prameny, pozdravy pátečníků Masarykovi a v Benešově fondu Benešovi. Jsou to pozdravy, pod který se podepisovali třeba k Vánocům nebo k nějaké významné politické události pátečníci. A to je pro nás zásadní, naprosto zásadní pramen toho, že poznáme, kdo mezi ty pátečníky patřil. My nemáme žádnou členskou knihu, nikdo tam nedělal ty zápisy, ale tady z té korespondence, kterou ve 30. letech, po té, co už Masaryk nemohl příliš, ho pozdravovali, tak tam jsou jména, která nám skládají ten počet přibližně 60 pátečníků, které známe. Jestli dovolíte, a dovolíte, Renko, jenom, pardon. No, já jsem jenom, jako vlastně ta tradice nějakým způsobem pokračuje. Básnířka Tereza Rydl-Balouková má vykladatelství literární salon, což původně opravdu byl jako salon, kde teda se ale nedotkl těch pátečníků jako všechny ty texty. A pak následovala jako literární volná debata. Už to teda Tereza nepořádá, protože musela přestěhovat, takže nemá ten prostor, jako měl Čapek, že ten prostor je ještě důležitá věc. Ona to měla na malé straně, přestěhovala se, to teda jako nedělá, ale trvalo to dlouhé roky a byla taková jako buňka zase nějaká jako básnická, která trošku jako navazuje i na tuto tradici, ale to nakladatelství dál existuje, takže ty salony mají nějakou další rozhodnutí. Ale pátečníci nebyli salon. Jo? To bych tady přesně chtěl zdůraznit. A to, o čem si mluvil pan kolega Studený, Univerzita Pardubice, tak to je ten francouzský typ toho literárního salonu, který se sem snažili implementovat do té české společnosti a který Čapek poznal u té Lauremanové Mikšové. Že tam bylo to dané literární téma, o kterém se byla přednáška a pak se o tom diskutovalo. Jo? Výborně, je to česká tradice a já jsem tady schválně do té přednášky postupně zaplétal ty komunikační situace, které Čapek poznával, aby vyniklo, co ty pátečníci nebyli, ale z jakých zkušeností si složil to, co potřeboval a co byli. Tak, a ještě tady já jenom svou maličkou poznámku, jestli dovolíte, jakoby ten zásadní rozdíl mezi historicky vzato salonem a klubem, zase má tu genderovou podstatu, podle mého soudu. Salon je takové sdružení, řekněme, jenž ústřední postavou je dáma. A už je to potom zaměřeno, a odtud se odvíjí vlastně i obsah těch setkání. Kdežto klub, tam je ústřední postavou muž. Prostě ano. Máme to takhle. Ta hostitelka je tam to zásadní figuru, která řídí průběh a setkání. Napravuje a tomu jsou obnoveny, my tomu na fakultě říkáme otevřené bytové semináře a tam už to ženderový je samozřejmě jiné. Chodila Růžena Vacková na bytové semináře? Měla Růžena Vacková nějaké bytové semináře? Já, že by se to tak hezky jako propojilo, protože to její duševní zázemí je zcela jako zřejmé. Že? Bohuslav Vacek jako ředitel toho zdravotního ústavu byl člen a dlouhodobý u pátečníků. Děkujeme. My bohužel už tu diskusi musíme přenést do kuloáru, protože nastává další pořád jeho ústředním aktérem, kde bude tam doktor Bílek, ale teď mu ještě za nás poděkuju jednou za 13.